Čumíš? Nahráváš. Každopádně. Tak určitě. Toto je úsměv pana Vítka. Kovalčíka. Umí dobře kouřit. Tak, Puštěvák. toto je dokument. Toto je film. Toto je trailer. A film. Není film, když to je trailer. Tohle prolomí bulvár. To bude lepší jak Madagaskar. Tohle bude světová třída. No, mluvíme vážně. Natočeno v bouškách. Ježíš, já klepu, já nesmím klepat. Ale Toč to. počkej, třeba budeme slavný jednou, víš co? Z tohoto filmu budeme slavný. Ty vole, vážně. Třeba budeme fakt slavný. Si to vem, ale ty vole. Natočíme jedno video a dostaneme se třeba dál, víš co? Budeme třeba někde v SU a budeme říkat, vole, tak jsme začali, jednou ukájí. Budeme třeba mrtě slavný osobnosti. No, ty vole. Kvůli jednomu videu. A třeba budeme hrát ty vole, já nevím, ale tušňáci mají sraz. Tučňáci mozec. Třeba budeme točit filmy o tom, jak vole jdou mravenci po listě, víš co? Nebo jak když vole do tropikalů. No, Ty vole, ty kouříš normálně to cíglo, víš vole? no, já to kouřím. Ty vole, kouře tak, aby to Ale- bylo, vole, co tam, by tam vydrželo co nejdýl, vole, na tom. No však jo, hele, Ondro, prosím tě, jo, já bych šel do tropikalů. Říkám, zase nemáte jednou utopenýho čuráka. Utopenýho čuráka. Utopenýho čuráka. Stačí jen žaludek. Já bych si dal, vole, já bych si dal, víš co? Já bych si dal- Naloženýho poštěváka v cibulích. Poštěvák cibuli nemusí být špatný. To ne, no. A nebo pérový machané vořtici. Na chleba. Čuráci v rohlíku. No, tak jako neber to. To ne, no, ty vole. Já si myslím, že čuráci v rohlíku nemusí být špatný. Takový, ty vole, vidíš ten billboard, vole, jaký penisy, ty vole. A na tom takhle káplá hořtice a rohlík. Takhle billboard Tropical. Prodáváme zde levné uřízlé žaludy. Ne. Levný uřízlý žalud. Ty vole, ty máš dlouhý, ty vole, takovou štopku, vole. No, to je jak žalud. Ty vole, to vypadá jak, vole. To je žalud. Tomu se říká žalud obecně. Když mi spadne motor, tak už si nikdy Čili mi taky potáhnout, ne? Dám si to. Nesmí ti to spadnout, takže se zakuckáš. Toto je film, Ondro. To je klasik. Nesmí se zakuckat, toto je film, Ondro. Pořádně to strčí jak poštěváčka do huby. A pojď, Ondro. Nesmí se zakuckat. Jo, Ondro, to je potah, co? To je potah. Jo, Já myslím, že to píčí, ty vole, jako kdyby to byla nějaká tráva. jo, ty vole. Přitom to je jenom cigareta, ty vole. Toto je cigareta Víceroj. Prach obyčejná cigareta. Víceroj speciál. Hořící furt. Jako jak to hoří a sama, vole. Hoří. Toto je halus. Tomu se Počkej, říká sám jednou, halus. počkej. Tomu se říká halus. Tomu se říká halus. Tomu se říká halus. Toto je halus. Toto je halus. Toto je halus. Pošli to sem, Ondro. Toto je halus. Tomu se říká halus. To je halus. Uchop to opatrně, Uchopím to opatrně jak žaludu. jak při prvním sexu. To je první sex. První sex s cigaretou. První sex s cigaretou anální. Patrně. Ty vole, furt tam drží, vole. Taková kláda. To je Propaluješ. Víceroj speciál, to je alias Demota. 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 To je halus. Toto je film. Víte, Toto je Kovačík alias Borec trailer. Nakonec. nakonec. Tomu se říká Víte, Kovalčík a Andrej Dímota. Natočeno v Bouškách 10.5., když jsem dostal vyplatu. Toto půjde video na YouTube. Vykoříme cigaretu, vyhoníme Jak se kouří cigareta, bez toho, aniž byste klepali do popelníku. Nesmí se klepat. Kdo klepe, není žalud. Klepou jenom Bčka. Klepu jenom bebéčka. Jestli to spadne, nejsem žalud. Ty nejsi žalud, nikdo není žalud. Nikdo nemá žaluda, všichni mají pošťováky. Jsme s vámi. Jsme s vámi, milujeme vás. Reklama na cígo. Reklama na vykořenění cíga. Cigareta je delší. Popel. Vítkovo cígo. Už budu pořádně o filtru. Hele, vykuř filtr. To ne. Ty Vole, ty už bys se to... to zajebá. Drž to, furt to drž, vole. Furt to drž. A už nemůžu. Drž to. Je to hnus. Ne, drž to a furt tahej, vole. Ty vole, takovou štopku, ty vole. To si děláš prdel. To už je dustý. Ne, furt to tahej, vole. Furt, hnusný, vole. vole, Furt to je až, hnusný, až ne, po to to je žlutý, jo, hnusný. to zvládneš, vole, nebuď sračka, vole. Jo, jde to. Toto je trailer.
na Ten. kouření cigaret. Přidej mi to. Uděláme, Ne, uděláme záznam už předání. to už ne. To musí dopadnout, vole, záznam To předání. spadne. Nespadne. Ty pičo, to je kláda. Ne, puš mě to, fakt mě to půjč. Už to pálí, Ondro, už ne. Já to zvládnu. Tipneme, Ne, to zvládnu. tipneme. Počkej. Ty krávo, to je hustý, vole. Filtr pálí, konec toho dokumentu. Ty vole, Akorát. ukončuj tento pořad. Pojďte hnusný. Ty vole, nechci ukončovat tento pořad, vole. Tento pořád končí. Nekončí. Ale je to v Končí, píči, je to vole. v píči. Ty vole, zabil jsi to, vole. Zabil jsem to. Je to v piči. Tak čus, tak se mějte. Čau. Naschle. Jo, čus. Čau.